rychle se jezdilo v Praze takzvanou koňkou v minulém století. Až budou jezdit všude v Praze takovéhle nové tramvaje, teprve pak si odechneme, že je ta historie za námi. Určitě jste se tramvají T3 svezli někdy taky. V Olomouci, Brně, Ostravě, Mostě, Liberci, ale třeba i v Rusku, Rumunsku, na Slovensku i v Německu. Tam všude tahle kráska jezdila a možná dodnes jezdí. A na projížďku vás zve i dnešní retro. Povíme vám, do jaké míry se T3 podílely na přepravě cestujících. Pokud šlo o nějakou nárazovou přepravu k nějakým továrnám, ať už to bylo v Ostravě k Nové Huti nebo do Vítkovic, v Plzni ke Škodovce, v Praze k ČKD, ve Vysočanech a na řadu dalších míst, tak v podstatě ty tramvaje T3 to potom zvládaly docela dobře. Samozřejmě T3 je taková legenda mezi tramvajovými vozidly a tak přeci jenom je známá nejen v České republice, ale i za hranicemi. Seznámíme vás s ječmínkem. No ten název ječmínek, tak jak se říká jednak tomu prototypu tramvaje T3, tak taky mně se říká král ječmínek. Právě proto, poněvadž jsem boural s nákladním autem, který vezl ten ječmen. A vyspovídáme kameramana filmu Dáma na kolejích. By se na Malostranském náměstí na několik dní zastavila doprava kvůli filmování. Jo. To už prostě nikdo nedovolí, to by byla prakticky kalamita v celé Praze. Bez přehánění nejslavnější československá tramvaj a taky rekordmanka v počtu vyrobených kusů. Právě Tatra T3 byla ve své době supermoderním výrobkem. Jak přišla na svět a jakým vývojem prošla, či měla projít, zjišťoval Tomáš Voženílek. Aj tu ide o bezpečnosť, i keď tak trocha iného druhu. Pri skúške nového vozu električky opatreného ochranným rámom to dopadlo dobre, aj keď ide len o panáka. T3 začala vznikat v roce 1959. Ve Smíchovské Tatře se během půl roku podařilo komplexně rozkreslit prototyp a připravit elektrickou výzbroj. Takže vlastně první vůz byl vyrobený do září 1960, kdy byl prezentovaný na veletrhu v Brně a vlastně za tím zdařilým designem je architekt František Kardaus, pražský architekt, který taky mimo jiný navrhoval poválečný Tatraplán a byl spoluautorem designu Tatry 603 a řady dalších dopravních prostředků známých. Pri novom type, ktorý bol vyrobený vo vagónke Tatra, sa pamätalo najmä na pohodlie cestujúcich. Laminátové kreslá sú v zime elektricky vykurované, strechové vetranie privádza v lete do voza čerstvý vzduch. 70-kilometrová rýchlosť je prísľubom, že si o nejakú tú minútku pospíme ráno dlhšie. Vozy T3 jsou samozřejmě tramvajovou legendou, celosvětovou tramvajovou legendou, která se neomezuje na bývalé Československo nebo současnou Českou republiku, ale je to skutečně záležitost, která šla napříč světadíly. Bylo to dáno právě a zejména designem, přestože ta velice geniálně jednoduchá konstrukční stránka věci byla jakýmsi gruntem. Pokud šlo o nějakou nárazovou přepravu k nějakým továrnám a na řadu dalších míst, tak v podstatě ty tramvaje T3 to potom zvládaly docela dobře, ale dneska ta situace už začíná být zase malinko jiná, protože říkám, hodně lidí jezdí automobily. Kromě Prahy samozřejmě větší provozy Brno, Ostrava, Bratislava, Košice. Tam se taky dodávalo poměrně velké množství vozů, ale určitě v 60. letech tomu dominovala Praha. A potom počínaje rokem 63 začal export vlastně do Sovětského svazu. Obyvatelé Volgogradu dostali dnes podvečer do užívání nový 13-kilometrový úsek městské tramvajové rychlodráhy. Jedná se o novou formu městské hromadné dopravy,
která je kombinací klasické tramvajové sítě a využívá proto i normální tramvajové vozy a metra. Tramvaje typu T3 se vyráběly v Tatře Smíchov, čili v bývalých Ringhoferových závodech, které ve své době vyráběly i železniční vozy. Bylo docela zajímavé vidět, v jakých, řekněme, skoro až primitivních podmínkách ta úžasná tramvaj T3 vznikala, protože ta smíchovská továrna zase v době, kdy měla ty tramvaje T3 vyrábět, tak neprocházela nějakou výraznou modernizací a ty vozy se tam vyráběly opravdu v dost stísněných podmínkách a dokonce koluje jako narážka na ten stav té výroby tramvají takový jeden vtip, že údajně někdy v 70. letech pozvali nějakou zahraniční delegaci do toho smíchovského závodu, ukázali jim tam výrobu tramvají a vedoucí té delegace potom řekl, no muzeum tady máte hezké a teď nám ukažte tu továrnu, která vyrábí těch 1000 tramvají ročně. Městské dopravě u nás i v jiných státech úspěšně pomáhá ČKD Tatra Smíchov. Při výrobě tramvají T3 používají v nejvyšší míře umělých hmot. Celá přední část tramvaje je z laminátu. Nová článková tramvaj najde jistě neméně dobré uplatnění. Ve hře nás strašně zlobili, docházelo k tomu, že byli cestující dveřmi sevřeni a dokonce taženi a došlo i k uvláčení k smrti takového cestujícího. Takže tenkrát hodnotitelská komise pro tramvaje na základě těchto zkušeností chtěla dát tramvaji T3 známku 3, to znamená podprůměrný výrobek. Ta tramvaj ustrnula na určitém stupni vývoje, nerozvíjela se dál a bylo to dáno také i tehdejšími vazbami na sovětský blok, protože ten největší odběratel, Sovětský svaz, ten si diktoval, jak ta tramvaj má vypadat, takže vlastně českoslovenští dopravci, kteří měli také nějaké představy o té tramvaji, tak byli odstrčeni na vedlejší kolej. Uvědomme si, že to byla doba poměrně velice tuhého režimu, kdy zrovna vývoj a experimentování nebylo motivem té doby. Přesto podíváme-li se na 50. a 60. léta, tak v českém dopravním designu to bylo svým způsobem zlaté období, přes ta obrovská omezení. Jednak tramvaje T3, slavné autobusy Škoda RTO 706 od Otaka Radiblíka, nebo laminátka, ta úžasná lokomotiva pro střídavou proudovou soustavu. To jsou vlastně zlaté hřeby evropského designu, nejenom českého. Sedačky v těch T3 jsou úžasným fenoménem, protože oni vlastně jakoby úplně přirozeným způsobem tím skulpturálním tvarem, takovým vajíčkovitým tvarem krásně zapadají do výtvarné koncepce T3. A já si myslím, že možná zpětně budou zase znovu doceněny. I když dlužno říct, že v prvních sériích T3 se také objevily koženkové sedačky. Tramvaje T3 určitě zažily mnoho takových osudových okamžiků, protože bezprostředně vlastně se řada vozů nechtěně účastnila srpnových událostí v roce 68, nejen v Praze, ale i v jiných městech. Potom samozřejmě v listopadu 89 vlastně veškeré takové ty letákové akce, co probíhaly na Václavském náměstí a Národní třídě, tak vlastně i T3 tehdy jezdily polepené různými plakáty občanského fóra. Fiakry se staly turistickou atrakcí Prahy. Ale stěží mohly uspokojit ty, pro které pražská doprava nebyla jen výletem za historickými krásami, ale každodenní nutností. Úzké uličky Starého Města a centra Prahy se staly vážnou překážkou rozvoje městské dopravy. A to jsme si ještě nedokázali představit, jak velký rozmach automobilismu nás čeká. Moderní velkoměsto potřebuje metro, ale našli se odpůrci.
Říkali, že Praha už dál neporoste a nikdy nebude mít 1 000 000 obyvatel. Původně se v Praze nemělo stavět metro. Také v roce 1966, vlastně, když se poprvé koplo, tak se vlastně začal stavět systém podpovrchové tramvaje. Stavěl se první tunelový úsek mezi hlavním nádražím a předmostím Nuselského mostu. V celém tomhletom systému navrženém se původně počítalo s tím, že tam budou jezdit spřažené tramvaje typu T3, to znamená na okrajích města mimo centrum by jezdili po normálních vlastně tramvajových tratích a v určitých teda místech by přejeli pod zem, ale nakonec teda bylo rozhodnuto o výstavbě metra. Z 230 vodičov je v dopravnom podniku mesta Bratislavy 70 žien. S Margitou Leskovskou sme sa vybrali na trať číslo 5 nie ako cestujúci, ale ako vnímaví pozorovatelia. Zdalo by sa, že všetko môže robiť automaticky, lenže každý meter jazdy si vyžaduje najmä v špičke absolútne sústredenie. A tu profesor řidiče tramvaje před tím 89. rokem, to bylo takový docela zajímavý v tom, že zase tak moc lidí do toho kurzu nechodilo. Že spíš to byli lidi, kteří tak nějak tam šli z nějakého toho zájmu, protože spoustu lidí si nacházelo práci pro ně možná příjemnějším způsobem, než rovna řídit tramvaj. Přece jenom, jako když si uvědomíme, že to tady stojí i to, že člověk ráno vstává o 2:30, aby se dostal na první ranní výjezd, nebo zase naopak poslední odpolední končí v 1:30 v noci, tak ono přece jenom moc lidí to nelákalo. Když se potom změnil režim, tak pak, když se začala projevovat první nezaměstnanost, tak pak ti lidi sem začali chodit trošku víc. Taky to byli lidi z zájmu, ale byli to i lidi, kteří prostě si řekli, tak jo, tak budu mít zaplať pánbu práci a než najdu něco jiného, tak zaplať pánbu, aspoň, že s tou tramvají můžu jezdit. A vy mi, soudruhu Materno, ještě povězte, když takhle jezdíte, máte vůbec čas koukat se kolem sebe? Záleží na tom, jak kdy, někdy ano, někdy ne, ale já myslím, že když člověk po té Praze jezdí, že není možný to krásné město kolem sebe nevnímat. Vlastně tramvaj typu T3 na konci 80. let se dostala i do Guinnessovy knihy rekordů, protože vlastně bylo vyrobeno téměř 14 000 tramvají tohoto typu, což do té doby nikde ve světě nemělo obdobu. Takže se vlastně říkalo, že každá 3. tramvaj, která na světě jezdí, tak byla vyrobená ve Smíchovské Tatrovce. T3 měla dar a má ho pořád vytvořit symbol místa, spolu vytvářet identitu. Je to vlastně stejně důležitý prvek jako architektura města nebo prostředí, urbanismus města. T3 se tím pádem dostala do stejné kategorie vozidel jako třeba slavné londýnské double-deckery, ten typ Roadmaster. Fotka T3 v ulicích je prostě synonymem pro Prahu, i když samozřejmě je to možná trochu nespravedlivé vůči těm ostatním městům. Převážná většina našich pracujících cestuje tramvají. I zde pracuje mnoho žen. Ale jejich uniforma nejenže nepodporuje přirozený ženský půvab, ale je staromódní, nevkusná a jistě i hygienicky nevhodná. Přitom její ušití stojí patrně stejné peníze jako kostýmy letušek. Pevně věříme, že ani ve vedení dopravních podniků si nikdo nemyslí, že by tahle uniforma mohla zpříjemnit prostředí cestujících, nebo dokonce, že by mohla podpořit nábor žen pro dopravu tak potřebný. Okem kamery se teď však na chvíli podívejme do budoucnosti. Před nástupem do služby vždycky upraví kadeřník ve vozovně ženy tak, aby celou směnu byly nejen průvodčími dopravních podniků, ale především pohlednými, vkusně oblečenými ženami. S takovými tramvajuškami pražské dopravy pak bude potěšením jezdit z práce i do práce, ze schůze do schůze, do kina i do divadla. Když jste natáčeli, tak jste zastavili vlastně celé Malostranské náměstí. Byla tam spousta aut, ta tramvaj tam stála. Myslíte si, že by se to dalo natočit ještě dnes? Tak já myslím, že ne, že by to nikdo nedovolil, aby se na Malostranském náměstí na několik dní zastavila doprava kvůli filmování. Jo. To už
prostě nikdo nedovolí, protože to by byla prakticky kalamita v celé Praze. A točilo se za jízdy? Točilo se za jízdy, no. A Jiřina Vohdalová tu tramvaj opravdu řídila. Jako, no. Ahoj. Ahoj. Tak nahoru, nahoru. A tam byla zajímavá věc, protože to vlastně nikdo neví. Já to nevěděl taky. Tam, jak je u auta plyn, tak tam je taky vlastně taková... Pedál. Jenže to není, že vám to postupně přidává rychlost. Pokud na tom stojíte, tak to zrychluje neustále. Jo. Taky se tomu říká zrychlovač. Takže prvně, když ta Jiřina s tím vyjela, prostě a šlápla na to a ono se to prostě rozjelo čím dál tím rychle, tak to nebylo zrovna moc příjemný. Jo. A to jste měl asi plné ruce práce, abyste udržel tu kameru, ne? No tak... Co pak to takový problém nebyl, ale spíš strach, aby se něco nestalo. Víš, že jsi před chvílí vypadala úplně krásná? Vy jste přece takovej kecka, pane Marek. Král ječmínek. Mezi pamětníky a lidmi z branže se mu jinak neřekne. Podívejte se na příběh muže, který řídil prototyp té trojky. Při jedné ze zkušebních jízd jsme se vraceli od Anděla směrem do Motolské vozovny. Když jsme projížděli kolem Tatry, tak na křižovatce jsem měl postavený výhybky rovně po 9 směrem do Motola. A takže jsem projížděl tou výhybkou, ale bohužel došlo k přestavení výhybky doleva. No a v protisměru projížděl nákladní automobil naložený pivovarským ječmenem, nebo sladovnickým ječmenem a došlo k nehodě, došlo ke srážce. Ječmen byl rozsypaný všude po celé křižovatce a pracovníci Tatry přestali pracovat, běželi uklízet ten ječmen pro svoji domácí zvířectvo. A křižovatka byla údajně, to já už jsem byl v nemocnici, údajně za chvilku čistá. Nikomu z kolegů se nic nestalo. Řidič nákladního vozu byl zraněn. Nejvíc nehodu odnesl pan Fleischhans, kterého vyprostili a odvezli do Motola s roztříštěným pravým kolenem. Pavel Fleischhans byl odsouzen na základě znaleckého posudku na 2 roky. Po odvolání na základě nového posudku byl zproštěn viny. Potom už jsem za tramvaj nesednul a do dneška toho lituju. Protože jízda s tramvají, to je něco fantastického. Teď jsem jezdil se starými vozy, se starými vlaky, s cestujícími, 3vozové vlaky, ještě s klikou. Bylo to krásný. Přesto se král Ječmínek věnoval tramvajím dál. Pracoval na jízdních řádech, předpisech pro cestující a také projektoval rozvoj sítě pražských tramvají. Legenda mě zůstala a do nedávných dob, ještě pokud staří zaměstnanci byli v podniku zaměstnáni, tak mě tak říkávali. Král Ječmínek. Ten film se točil na materiál Orlo, který byl velice málo citlivý a bylo potřeba v té tramvaji dosvětlovat. A já jsem měl požadavek, že se prostě do stropu té tramvaje musí vyříznout 3 díry, asi, já nevím, metr na metr. A tudy, že se bude svítit. Že se ze zhora bude svítit. Marie. Navíc jsme potřebovali, protože tam byly ty baletní čísla a tam nebylo místo na ty nohy vlastně, aby tam třeba ty děvčata něco dělali, tak se museli všechny ty sedadla oddělat a dát je dál od sebe vlastně, jo. Do čistírny Marie
což byl taky problém, protože tam někde pod tím je nějaký zařízení a teďka se tam muselo vrtat a tak dále, ale nakonec k našemu překvapení tam byli opravdu vstřícní v té Tatrovce. Vzhledem k tomu, že to byla jako jejich tramvaj a oni na ní byli hrdí a věděli, že vlastně to bude určitá reklama i pro ně, když ta tramvaj v tom filmu bude hrát. Přestože už je jí půl století, dál slouží k přepravě osob. Jako každá žena se ale snaží vylepšovat a udržovat, aby jí roky nebyly znát. Jak ale uvidíte, i bez líčidel jí to sluší dodnes. Pro více než 120 dětí, které dnes zahájily další týdenní běh léta pražských dětí v Edenu, připravili pořadatelé příjemné zpestření. Na oběd je bude ode dneška do konce srpna vozit modrou tramvají Brigáda socialistické práce z dopravních podniků. A protože na zbývající týdny je ještě několik volných míst, mohou i další děti prožít hezkou část prázdnin na létu pražských dětí v Edenu a samozřejmě se svést i modrou tramvají. Krom té trojek, které vypadají skoro stejně jako před půl stoletím, jich dost prošlo různými úrovněmi rekonstrukcí a od revoluce se od sebe odlišují barevně. Až po roce 1989 dochází v rámci různých rekonstrukcí a dalšího vývoje k vzniku různých městských nátěrů, takže dnes třeba Plzeň má kombinaci žluté, bílé a šedé barvy. Liberec má zeleno-bílé tramvaje, Ostrava modro-bílé a tak dále. Jsou tam různé kombinace. Řada zajímavých rekonstrukcí proběhla v Ostravě, v Brně, v Bratislavě. Prakticky každý provoz měl své projekty a záměry, které už na rozdíl od doby před rokem 1989 nebyly unifikované, ale čistě krajové. Nicméně s odstupem určitého časového období se ukazuje, že ten originální design, ta originální podoba té trojky je asi ta nejvíc šťastná a asi ta zřejmě bude mít nejdelší život. Vana, tak se říká tramvaji T3, která je uprostřed nízkopodlažní. Je to vůz, který vlastně vychází z té koncepce vozu T3, kterých v Praze je nejvíce a je částečně nízkopodlažní, má 33% nízkopodlažnosti. V dnešní době se zdá kuriózní, že tramvaje T3 tady jezdí vlastně již téměř 50 let, ale tato skutečnost je daná tím, že ty vozy se vyráběly velmi dlouhou dobu a navíc i po roce 1990 nebylo možné je všechny naráz vyřadit. Myslím si, že ještě takových 15-20 let v reálném provozu jezdit budou. Byl bych strašně rád, kdyby budoucí vedení města a nějaké budoucí vedení dopravního podniku si řeklo, že té trojky prostě jsou hlubokou kulturní a technickou tradicí a skutečně jednu nebo dvě linky prostě podrželi v takovém provozním stavu, jako je třeba Cable Car v San Francisku. Jako designér této tramvaje si dovolím říct, že cítím hluboký vztah mezi tramvají Škoda 15. Ford City a té trojkou. Čili pokud budoucí generace zjistí nebo objeví určitou výtvarnou nebo myšlenkovou návaznost na té trojku, tak to bude splnění jakéhosi tvůrčího snu. Ale to samozřejmě musí posoudit někdo jiný. Jezdili jste před listopadem 89 tramvajemi a jak na ně vzpomínáte? Líbily se vám té trojky a nebo máte jiné favoritky? Napište nám na www.retromanie.cz. Mějte se hezky, dobrou jízdu a na viděnou. Ta tramvaj je totiž něco jako kronika mého života. Jářku, ta tramvaj má 2 vozy. Přesně tolik žen jsem v životě opravdu miloval. Stejně tak má 8 náprav. To je jako 8 let, která jsem prožil s každou z žen, které jsem miloval. 16 kol to je 16 let, nebo také 2x8, což je doba, po kterou jsem žil s ženami, již jsem miloval. Zároveň je to i věk mého jediného syna.
16krát se rovněž otočil kolo letokruhu, jaro, podzim, léto, zima a letokruh má tolik měsíců, kolik tramvaj schodů. Bez 6. Když vydělím počet míst k stání v čísle mojí tramvaje 3, tak vyjde můj věk a třetina roku. Jestliže však od tohoto čísla odečtu věk mého syna, zjistím, kolikrát tramvaj zacinká mezi Braníkem a Palmovkou. Vynásobím-li počet vozoven a počet jízd, které udělá tramvaják za šichtu, zjistím, kolik dní jsem nespravedlivě seděl za mřížemi a když potom odečtu počet dveří, budu vědět, kolikrát jsem byl nevěrný 2 vozům, které jsem miloval. Víte, pane, stejně tak jako Formule 1, i tramvaj má jednoho řidiče. Ten pro mne může znamenat krále, šaška, Boha nebo 2 ženy, které jsem opravdu miloval. Či snad i mého syna. Ale víte, pane, řidičem budu vždy já. The Texas Tramway.